Zdravím všechny. V dnešním videu si uháčkujeme takovou kapucu s nákrčníkem. Háčkovala jsem z příze Oceán od firmy Jan Art. Je to 100 gramové klubíčko 180 metrů, 20% vlny, 80% akrylu. Musím říct, že díky tomu, že tam je i ta vlna, i ten akryl, tak je krásně hřejivá, měkunká a nekousala mě. Ani když jsem to dala malé na hlavě, tak neprotestovala. Kapuce, nebo tady tenhle ten nákrčník, je vlastně skládá se ze dvou dílů. Ten první díl je pruh, který je přepulený a sešitý potom tady v téhle z té části. A pak je k němu vlastně naháčkovaná taková ta stahovací část. A pak jsem vzala větší háček, aby to bylo takové jakože volné kolem toho krku, aby to se případně nařasilo samo, ať to tam není jak prkno. A tady tenhle ten lem je vlastně olemovaný, zahlý a zašitý. To znamená, z toho důvodu mi vznikl takový tunel a mohla jsem tam provlíknout takhle jakoby šňůrku, což je dobré, když vlastně jsem říkala, to je unisize, že to můžete stáhnout a můžete vlastně dítěti kolem obličeje udělat takový jakoby komfort, ať tam nefuní. Takže na tuhletu, přesně na tu kapucu padly dvě klubíčka toho oceánu, takže prosím vás, pořiďte dvě klubka. Já mám teda obvod hlavy 56, malá má 50 a obou dvou, ona to má teda až jakoby na ramínka, já to mám prostě přesně kolem krku. Tady tenhle ten typ většinou ocení ti, kteří nemají rádi třeba kapuce na bundách, ale přece jenom jsou třeba přes čepici přitáhnout kapucu nebo jenom takovou rychlovkovou záležitost, že si to vlastně dáte kolem krku, tak vás to vlastně hřeje normálně a když tak přitáhnete kapucu, tak máte vymalováno. A jak jsem říkala, my teda budeme háčkovat háčkem číslo 10, pak tady mám 8 a 12. Já jsem udělala takový malinkatý nákres, já doufám, že se v tom zorientujem. Vezmu si teda jedno to klubíčko toho oceánu, zase ho beru z prostředka, mi to celkem osvědčilo, doufám, že vytáhnu tu správnou část, a ne ten, tak vypadá nadějně, odpadlo na zem, takže super. Tak, zkusím se tady s tím poprát. A tady tu kapucu, já jsem sama byla překvapená, jak to krásně vzorovalo. Zvolila jsem teda možná krápe pro někoho náročnější vzorek, který trošičku vyžaduje jakoby počítání, protože on se skládá z takových dvojitých jakoby peciček z dlouhých sloupků, které jsou háčkované vždycky do těch spojovacích oček. To znamená, v jedné řadě máte vždycky tu jedna taková rozpůlena, vidíte. A je tam jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá a devátá, celá jakoby to Včko. A v té následující řadě jich je 10, protože vlastně my jsme si tu 10. tady rozpulili, ale tady nahoře už je to normálně klasika. To může někoho mást, takže si možná dejte označovat vždycky do té řady, která je půlená, abyste věděli, že v té další řadě máte končit normálně, ať třeba tady ještě něco nepřivymyslíte. A to stejné v té následující řadě vždycky jakoby obřadu, abyste to potom zbytečně nerozšířili. Může se stát. Takže doporučuji označovat tam, kde jsou půlené pecičky nebo půlené Včka, a víte, že máte vždycky každé druhé končit půleným Včkem. Je to taková pomůcka. Budeme začínat pružným řetízkem, tím já začínám skoro vždycky. Beru teda háček číslo 10, začínám klasikou, abych dostala přízi na háček. Já si to moc neutahuji, vždycky to první očko. Udělám si řetízkové očko a vrátím se zpátky do toho rozvolněného čehosi, co jsem si tam vlastně dala na ten háček. A od teďka už začínám dělat ten pružný řetízek. Vidíte, že mám dvě nitky na háčku. S nahozením zpracuju ale jenom první nitku a s nahozením potom druhou nitku. A já si utáhnu to pevné oko, ať vás to nemate. Takhle to vypadá, kdy na jedno spodní velké jsou vlastně dvě horní očka a my se vracíme, ne do toho prvního, to by nešlo, ale do toho zpátky jakoby oka o jedno, jenom za tu jednu nitku, a zase zpracujeme první a pak druhé dvě očka. Pružný se říká tomu proto, že vlastně na to jedno spodní jsou dvě horní, to znamená, má to takovou jakoby vůli. Kdybyste to jeli normálně, jenom jakoby pružné nebo klasické řetiskové očka, tak můžete utahovat míň víc, mohlo by to dělat neplechu. Takže zase, vidíte, že tady do tohohle očka bych to fakt nenacpala, takže mám tady to předtím. Takže jdu do toho očka předtím, zaháknu háček a zase s nahozením první dvě, s nahozením druhé dvě. Ono díky tomu háčku, díky té přízi těch oček naštěstí nebude potřebovat tolik. Kdyby se to náhodou nikomu nedařilo, úplně čistě teoreticky, tak zkuste klasický řetízek. Ale říkám, může se stát to, že budete utahovat víc, než potom jsou třeba ty kytičky, nebo se vám potom do toho bude špatně pichat. Takže zkuste to vydržet. Děláme základ na 22 oček plus dvě řetízková klasická řetízková na otočení. Takže zkuste.
Takže u mě je pružný řetízek takto, dvě řetízková oka, které mám vlastně na otočení a začínají a nahrazují mi první dlouhý sloupek, to jsou tady tyhle ty dva první puntíky, takže dvě řetízková oka. Nahodíme na dlouhý sloupek, první očko neháčku a do druhého očka od háčku vedu háček. S nahozením zpracuju první dvě nitky, ale dvě mi zůstanou. Nahodím, háček vedu do stejného místa, s nahozením první dvě nitky, zase mi zůstane a s nahozením všechny tři dám dohromady. Teď jsem vlastně udělala, že si to podáme blíž. Tohle byla ta náhrada a tady tahle ta pecička jsou teďka ty dva zháčkované dlouhé sloupky, které jsem udělala. Teď jsou tam dva puntíky, to znamená dvě řetízková oka, jedno, druhé. A jdeme na to Včko, které vlastně kompletně tvoří to, že se vrátím zpátky do očka, do kterého už jsem háčkovala. Udělám si část toho dlouhého sloupku, nebo to první část. Pak se posunu ob puntík, to znamená ob řetízkové oko nebo ob oko. Udělám druhou půlku, zháčkuju a zase pokračuju ve vzoru. Takže takovýmhle stylem nahodím, vedu tam, kde už jsem vlastně vedla háček s předchozím dlouhým sloupkem spojeným, nahodím, zopakuju, se zháčkuju jenom první dvě nitky, nechávám na háčku, nahodím, teďka si to tak nachystáte, tohle je očko, to vynechávám a do toho následujícího vedu háček a zase to zopakuju. Na nic jenom tu půlku dlouhého sloupku, takže čáry máry najednou mám na háčku pět nitek, až teďka je spojím do jednoho velkého oka. Teď mi vlastně vzniklo to Včko. Tohle je první spojení, druhé spojení. Dvě řetízková oka, nahodím a zopakuju. Zase jedu háčkem tam, kde už jsem háčkovala. Udělám si půlku dlouhého sloupku. Nahodím, očko vynechám, do následujícího vedu háček. Zase si udělám další půlku dvou dlouhých sloupků. Pět nitek a s nahozením všechny stáhnu do hromádky. Dvě řetízková oka. Ještě jednou nahodím, vracím se zpátky tam, kde už jsem háčkovala. Udělám si půlku dlouhého sloupku, nahodím, zopakuju do stejného místa. Mám tři, nahodím, očko vynechávám a dělám druhou půlku toho Včka, zase dva nedodělané dlouhé sloupky. A jakmile mám pět nitek na háčku, to je včul, s nahozením všechny stáhnu do hromádky. A ukončím dvě řetízková oka. Takže tohle mi to začne dělat. Je to taková zajímavá Včková polokytička jakéhosi typu. A tohle háčku až do konce řady. A vlastně budu končit tady v téhle z té fázi. Tady se zase potkáme. Jakmile dojdeme na konec řady, si stačí spočítat, že máme 9 plných takových těch Vček, tak vlastně budeme ukončovat řadu. Budeme ukončovat tu půlkou toho dlouhého sloupku, jakoby tou, kterou my jsme vlastně začínali. Takže si to rozjedeme. Nahodíme a budeme končit do posledního očka dlouhým sloupkem. Vidíte, že jsem to neukončila všechno a ukončím to až teď. A teď jsem vlastně jakoby na konci řady, mám půlku Včka, dlouhý sloupek na otočení, mám 9 tady těch kytiček a na druhé straně mám druhou půlku toho Včka. V tomhle momentě já si ještě tak vezmu ten označovač, vzala jsem si jiný kousek příze a zaháknu si to o ten dlouhý sloupek. No možná, no uvidíme, jestli možná není dobrý si to dát jakoby na obě dvě strany v té stejné řadě, aby vás to vždycky upozornilo, že ano, v téhle té řadě se přidává, to znamená obřadu. Takže jsem si to označila a jdeme do druhé řady. Ta druhá řada, se tady chystám, začíná třemi puntíky, to znamená tři řetízková oka, otočka. A teď budeme háčkovat ty Včka kompletní, ale my budeme háčkovat Včka do těch spojovacích oček. Takže tentokrát pojedeme celý to Včko z těch dlouhých sloupků do těch spojovacích ok. To spojovací oko je jedno. To první, které my jsme vlastně spojili s tím dlouhým sloupkem a pak tady je to druhé. Vidíte, že to taky vede tady k tomu dlouhému sloupku. Takže z toho důvodu já nahodím a vracím se zpátky jakoby do toho očka, kterým já jsem se otáčela, ještě tak řeknu, nebo spojovala jsem se a udělám zase to stejné. Udělám si polovičku dlouhého sloupku, nahodím a teď jedu teda do toho spojovacího očka toho Včka, ne pod to, ale do toho spojovacího oka, což bylo jakoby to první řetízkové, které vždycky následuje tady po tom Včku, tak přesně do toho. Nahodím a zase mám pět nitek na háčku, které spojím do jednoho. Tak, ten začátek, ty řetízkové oka, to jsou v podstatě ty, co jsou na otočení. Když tak možná si dělejte volnější, protože pak do něho budete pichat na konci řady vlastně ten dlouhý sloupek, až pojedeme zpátky. Takže možná moc neutahovat, ať vám to klapne.
Zase pokračujeme vzorkem, což jsou dvě řetízkové oka, nahodíme a už háčkujeme úplně stejně jako v té první řadě. Začínáme tam, kde jsme skončili, takový hezký. Takže dva poloviční dlouhé sloupky nahodíme a už jedeme do toho dalšího spojovacího oka, což je tady tohle. Tam vedeme háček a uděláme to stejné, zase jednou a po druhé. Nahozením všechny stáhnu dohromady, dvě řetízkové oka. No a tímhle stylem v podstatě jsme si skoro ukázali, ne skoro, ale ukázali jsme si vzorek, protože ta následující řada zase bude začínat polovičním Včkem a končit polovičním Včkem a bude mít jenom 9 těch kytek, kdežto tato řada bude úplná a bude těch Vček nebo kytek, to je jedno, k tomu říkáte, tak jich tam bude mít 10. Takže vždycky v jedné řadě jich bude 9, v druhé jich bude 10. Takže potřeba si to ale sem tam spočítat, protože potom se člověk třeba zamyslí nebo od toho odskočí, tak aby si na to pamatoval. Teď už vlastně pojedete podle návodu, budete háčkovat obdélník tady z tohoto vzorku do určité výšky, délky řad, mrkněte do návodu a pak se potkáme vlastně u toho, jak budeme olemovávat tu obličejovou část, která se pak stejně bude přehýbat, tak tam vlastně budou přední, zadní reliefní sloupky, tak to si ukážeme, no a pak vlastně začneme už s tou spodní částí toho nákrčníku a ono je to relativně rychlovka, akorát mě to možná trošičku víc poprvé trvalo, než jsem to byla schopna technicky nějak vymyslet a zkombinovat tak, aby to dobré bylo. Takže háčkujte, ať se vám dílko podaří, no a my se potkáme u té obličejové části, až bude zase nějaká změna. Zatím to vypadá takhle. Takže já jsem doháčkovala v podstatě řady podle návodu. Když to změřím, tak mám nějakých cca 27 cm na šířku a nějakých 56 cm na délku. A udělám to, že si ten pruh přeložím na půl, to znamená, tady nahoře mám sklad a tady mám konečnou nitku, protože je úplně jedno, jestli to je rub nebo líc, ono to vypadá stejně z obou dvou stran. Tak teď uděláme to, že vlastně my si teďka zháčkujeme tady tenhle ten okraj dohromady, to znamená, že nám vznikne taková jakoby otvírací záležitost, taková prostě ta vrchní kapuce. Takže my si to zháčkujeme dohromady tady ten díl, přeložili na půl, mám v rohu háček, to znamená, jenom si to propojím s protějším rožkem, pomocí pevného oka. A já teda zháčkovávám pomocí krátkých sloupků, aby to mělo trošičku vůli, aby tam nebyly jenom pevné oka. Takže si udělám náhradu jedno řetízkové oko. A musíte se jenom podívat, abyste opravdu zháčkovávali to, co máte. Aby se vám to třeba neposunulo. Někdo může uvítat to, že si to třeba předstehuje nebo něco podobného, aby to mělo, prostě aby se to netáhlo na jednu nebo na druhou stranu. Vždycky nabereme oba dva ty díly, znamená, že vidím tady, jak mám tady, tohle vlastně bylo zháčkování do pevného oka, tak si to naberu na jedné straně, ale naberu si to i na té druhé straně, ať to mám plus minus stejné a udělám krátký sloupek. Zase podebírám první část, lovím tady tu zadní část a zháčkuju krátkým sloupkem. Háčkuju spíš volně. Většinou to vychází jakoby na, jak to řekla, na ten jeden dlouhý sloupek, jeden ten krátký sloupek, takhle na tuhletu svislou část. Pokud by to někdo utahoval moc, tak klidně udělejte třeba schéma 2-1, že dáte jednou dva a potom pojedete třeba do toho spoje, nebo dáte třeba dva do toho spoje, to záleží, jak vám to bude vycházet, nebo jak se vám to bude tvářit, že to máte moc pevné. Vidíte, že se opravdu snažím spíš neutahovat, aby to bylo takové prostě spíš volnější. Tohle stejně bude v rubové části, takže to jakoby zvenku nebude vidět, ale říkám, ať vás to netáhne, zkuste si kontrolovat tak, abyste měli přední a zadní díl aspoň nějakým způsobem co nejvíce podobný, ať to někde zbytečně neuteče. A ať se prostě na konci potom potkáte tady s celým tím počtem. Mně to zatím vychází celkem dobře, takže si myslím, že nebudu muset dávat to schéma 2-1. Vypadá to, že háčkou fakt jako volně, takže mi to netahne, takže to bývá celkem fajn. Každopádně dochází mi klubičko, takže to přesně vychází, že na tu kapuci je spotřeba tady na tenhle ten vzor jedno klubko a vlastně budu muset načnout druhé, tak aby byla schopna se tam potkat s... abych se mohla potkat s... vlastně s tím olemem, to znamená, tam budu už muset začínat jakoby dalším klubičkem. Tak, takže tímhle stylem až vlastně do konce do té špičky.
vlastně doháčkujete sem a ukončíte přízi a takhle to zatím vypadá. No a takhle to vlastně potom bude, když to složím, tak tohle bude stejně ve vnitřku, takže tohle bude venku. Jo? Když to bude ta kapuce. Když to tak vezmu. Tak. Takže háčkujte a potkáme se u toho olemu. Takže jakmile jsme zháčkovali kapuci, převrátili jsme si to tak, aby jsme ten šev měli dovnitřku, přiložíme si to vlastně před sebe. Tady tato spodní část, ta otvírací, bude potom zháčkovaná dohromady, ta nás teďka nezajímá. My potřebujeme obháčkovat tady tuto přední obličejovou část, tak, aby se nám to trošičku stáhlo. Takže beru háček číslo 8. A navážu si přízy na některém z těch konců, to je celkem jedno, jestli začnete zevnitřku nebo zvně, ono to se to potom bude tvářit stejně jakoby obou straně, takže dobrý. Takže si navážu přízy tady v tom rožku, udělám si dvě řetisková oka jako náhradu za polodlouhý sloupek, načela jsem teda nové klubičko, nahodím a jenom v téhle té řadě pojedeme polodlouhé sloupky. Polodlouhé sloupky se dělají tak, že se nahodí příze, vede se tam, kam potřebujete a s nahozením všechny tři nitky stáhnete dohromady. Zase nahodíte přízy, tady pojedeme už jakoby po ten tu boční část a zase spojíte s nahozením všechny. Vychází to tak, že pod tu boční část vychází dva polodlouhé sloupky a jeden do nějakého spojovacího očka, které se tam vždycky objeví. Takže dva polodlouhé sloupky pod tu dlouhou část, pokud tam je, třeba tady bych to dala, tady to vychází dva, tady jsem říkala, že bych potřebovala ještě jeden vrazit a jeden do spojovacího očka. Zase, když se na to podívám, tak tady toto je vlastně ta náhrada krajní, tak pod to půjdou dva polodlouhé sloupky. A do toho spojovacího očka, tady tohleto spojovacího očka dáme jeden polodlouhý sloupek. Kdybyste měli pocit, že se vám to nějak extrémně vlní, tak si to upravte podle sebe. To znamená, že byste nejeli striktně 2-1, ale měli byste třeba 2-1, 1-1 a tak dále. To záleží, jak budete utahovat. Zatím to vypadá, že to drží, že se to nějakým způsobem nehlo nějak výrazně, takže za mě zatím schéma 2-1. A říkám, pokud budete háčkovat třeba buď jinou přízí, nebo budete utahovat méně než já, protože já to celkem rů. Tak si můžete uspůsobit to schéma tak, jak vám to bude vyhovovat. Takže jdeme do konce řady, jenom čistě polodlouhé sloupky, říkám schéma 2-1 nebo schéma 2-1-1-1, záleží, jak utahujete a potkáme se na konci řady. Jakmile dojedeme na konec řady, uděláme si zase náhradu dvě řetisková oka, za polodlouhý sloupek nahodíme a budeme háčkovat přední a zadní reliéfní sloupky. Přední sloupek znamená, že jedu kolem sloupku, to znamená háček vedu dozadu. Kolem sloupku ho obkroužím a vyjede mi v té následující mezeře. Nahodím a zháčkuju do polodlouhého sloupku. Nahodím a jedu zadní. To znamená, vidíte, že já si to přidržím palcem, jedu jakoby ze zadu dopředu a zase dozadu, tak ten sloupek mám takhle ze zadu, proto je to zadní reliefní sloupek. Protáhnu přízi, jde to hůř než u předního a s nahozením všechno stáhnu dohromady. Zase nahodím a jedu přední polodlouhý reliefní sloupek, takže ze předu dozadu, ze zadu dopředu kolem sloupku, mám ho vepředu, až to mám dobře, vytáhnu přízi a s nahozením všechny tři nitky. Nahodím, jedu zadní, to znamená ze předu dozadu, okecám, ze zadu dopředu a zase dozadu, tak abych ho měla v zadní části, vytáhnu a zháčkuju. Takže přední mám ten sloupek na háčku před sebou a pro zadní ho mám jakoby od sebe na háčku za tou prací. Zase nahodím a mám přední. Nahodím a mám zadní. Tímhle stylem objedete vlastně celou tuhle tu řadu těch polodlouhých sloupků a nachystáte si vlastně ten vzhled tady toho žrabování pro další řady. My si pak ještě ukážeme, protože tam se háčkuje přední do předního, zadní do zadního, tak aby vám se to třeba nepřehodili náhodou. No a budete umět tady tuhle tu část vlastně, protože to budeme potřebovat ještě za chvilinku, tady ty přední, zadní reliéfní sloupky, takže teď si to natrénujeme a pak si to zase to aplikujeme v té další části toho kukly, toho krčníku nebo co to je.
Takže zkuste do konce řady a ještě se potkáme a pak budete háčkovat nějakou chvilku sami. No a pak pojedeme na druhý díl tady toho našeho veledíla. Na konci řady budeme končit polodlouhým sloupkem do vlastně náhrady. Ty dveřitisková oka, co potřebujeme na ten začátek. Zase si je začneme, aby jsme měli začátek. My jsme končili předním reliefním sloupkem. Když to otočíme, tak z té druhé strany vlastně není přední, ale stává se z něj zadní. A my ho jako zadní budeme háčkovat. To znamená, jakmile je upozaděný takhle dozadu, víte, že tenhle je vystouplý, tenhle je vzadu, tak jakmile se tváří, že je vzadu, tak mu pomůžeme a budeme u něj háčkovat zadní reliefní sloupek. Jakmile je takhle vystoupený dopředu, tak háčkujeme přední reliefní sloupek. To je taková pomůcka pro ty, kteří jakoby neví. Takže vždycky, když je vzadu od nás, tak mu pomůžeme a přidáme mu ještě jeden zadní. Pokud ho takhle vidíme pěkně vystouplý před sebou, tak to chce přední. A tím pádem nám vznikne to žrabování, takové to kolem té obličejové části. My ho teda stejně potom zahneme a zašijeme, ale trošičku se ten otvor jakoby stáhne a hlavně teď si tvoříme ten tunýlek pro tu šňůrku, kterou potom kolem obličeje to můžeme případně stáhnout. Takže háčkujte podle návodu, kolik je tam řád, případně víc, záleží na víc, jak chcete tady tuhle tu část širokou. A my se potkáme u toho druhého dílu, což znamená háčkování vlastně dokola a uháčkování toho nákrčníku kolem krku, tak aby to už se tvářilo, jako, jak to vypadat má. Jakmile doháčkujeme ten reliefní okraj, tak v podstatě potřebujeme začít dělat tu spodní část. To znamená, já to mám takhle, tohle ta obličejová část. Vlastně v tom originále je ten vroubkovaný okraj takhle přehnutý, protože vlastně bude tudy procházet šňůrka, takže vlastně vytvoří ten tunýlek. My využijeme toho, že jsme skončili vlastně u toho žrabování. Takže si navlečeme zase háček do příze, háček do příze, dobře jsem to řekla. A budeme vlastně háčkovat dokola kolem teďka tady toho nákrčníku. Co je potřeba, nebo na co je potřeba se podívat? Když se podíváte na tu jednu stranu toho nákrčníku, tak zjistíte, že vlastně ta půlka, která byla do toho spoje, tak jsou vlastně, to je ten pružný řetízek. To znamená, spočítejte si, kolik tady tohle to má oček. No mělo by to mít cca těch 22, že jo, tím jsme začínali, takže 22 oček. Když to ta druhá půlka vlastně končí tím vzorkem, těmi kytičkami, to znamená, pokud byste to měli mít stejné, tak jako tady tohle tu část, tak potřebujete tady na téhleté straně mít taky jenom 22 polodlouhých sloupků. Budeme totiž obháčkovat polodlouhými sloupky, tak si to musíte pohlídat, takže spočítat. Podle toho poznáte, kolik jich budete kam pichat. Ideálně, co kytička, tak by tam měly být dva polodlouhé sloupky, tak aby vám to opravdu hodilo těch 22, ať nemáte na jedné straně víc a na druhé míň. Jakmile přiložíte ten vroubkovaný okraj, tak abychom vlastně měli tu část z té správné strany, protože nezapomeňte, abyste měli šep ve vnitřku, jo? Aby vám nahoru nevyčuhoval ven, je potřeba všechno si to zkontrolovat. Propojíme se vlastně s tím přehybem té kapuce, tak aby jsme vytvořili tunel pro ten náš nákrčník. To znamená, přehnuli jsme si to tak, aby vlastně to vzniklo u té obličejové části, tady potom povede ta šňůrka, ale tuhle tu část my už začneme zháčkovávat. Uděláme si náhradu dveřitisková oka za polodlouhý sloupek nahodím a háčkuji polodlouhé sloupky dokola kolem tady toho našeho nákrčníku, té spodní části. Zase, abyste měli na každé straně stejně, to znamená, pokud já jsem začala, tak už mám vlastně třetí, teď budu mít čtvrtý polodlouhý sloupek, zháčkovávám obě dvě ty části dohromady, bude pátý, dám si ještě jeden do té špičky, šestý. A teď se potřebuju spojit s tou protilehlou částí, to znamená tak, aby vlastně měla k sobě tu část obličejovou vlastně takovýmhle stylem u sebe. Nezháčkovávám to napřímo, protože bych tam neměla žádný prostor. Udělám si tři řetisková oka, tři. Vezmu si ten protilehlý konec, nezapomeňte, že to musí být také přehnuté. Tady jsme jich měli šest těch polodlouhých sloupků, takže úplně stejným způsobem musíme mít i na druhé straně. A to řetiskové oko připojím k té protilehlé straně, vidíte, že to mám přehnuté, tak propojím zase pomocí polodlouhého sloupku. Takže zase, abych jich tady měla šest, tak já to vezmu hnedka od té špičky ideálně. To mám stejné. Takže jeden, druhý,
třetí, čtvrtý, tam se nechala nějak odníst, pátý, šestý, tak. A zase pokračujeme v háčkování těch polodlouhých sloupků, já tady to ještě budu udělat asi jeden. Tak bude 6, tak tam budu muset na té druhé straně přidat. A jedeme vlastně obháčkovávat tu naši kuklu, nebo co to je. Říkali jsme si, že na téhle straně, kde jsou kytičky, tak musíme mít dohromady 22, nebo měli bychom mít od toho přehnutí a dál bychom měli mít vlastně, nebo s tím přehnutím, dohromady 22 těch polodlouhých sloupků. Takže jenom si to hlídejte, ať máte na obou dvou stranách stejně. Většinou to vychází jeden pod tu hranu a jeden do té špičky. To se potom bude dobře počítat, že jste neminuli žádnou kytku. Vždycky takový jeden a jeden do zháčkovaného očka. Tím pádem by to mělo klapnout. No a jakmile dojedeme na tu hranu toho našeho výtvoru, tak plynule vlastně přejdeme na ty očka, které byly toho pružného řetízku a tam už se nám to bude dělat samozřejmě lépe. Takže, ať to máme stejný. Tak, já už se blížím na ten přelom. Takže, ještě tady kousínek. Tady už to vypadá na ten spoj někde. Už jsem ve spoji, takže do spoje udělám taky jeden polodlouhý sloupek, ať to máme. A tady vidíte, už jsou ty očička toho pružného řetízku a tam vlastně už do každého toho očka uděláte polodlouhý sloupek. Jak jsem říkala, jenom si potom spočítejte, abyste měli na každé straně plus minus a to stejný počet. Mělo by to být těch 22, i když s tím přehybem bude možná míň, ale hlavně, ať je to stejné, jak napravo, tak nalevo. No a teďka už jenom polodlouhé sloupky až vlastně tady k tomu prvnímu zháčkování, že by to dopadlo. Jakmile dojdeme na konec řady, spojíme se pomocí pevného oka s tou naší náhradou. Spravíme si to, ať nám to pěkně sjede. A vlastně máme hotový ten spodní otvor pro tu kapuci, to znamená tady teďka v téhle té části háčkujeme krk, nebo jakoby to, co bude kolem krku. A uděláme si dvě řetízková oka, náhrada za polodlouhý sloupek a zopakujeme zase to, co jsme dělali předtím, to znamená přední a zadní reliefní sloupek. Já tu náhradu většinou beru jako zadní, to znamená začínám předním. Jenom zopakujem, že přední polodlouhý sloupek mám vepředu, pokud mám zadní, tak vlastně mám sloupek takhle vzadu a háčkuju polodlouhý sloupek. Přední jdou většinou líp, zadní jdou hůř. A pokud, protože jsme vlastně si přidali na obou dvou stranách, byste měli mít stejně, pokud vám to nějakým způsobem nevyšlo, měli jste víc nebo míň, museli byste si to teda přizpůsobit tady v téhle té části, abyste měli opravdu stejně, anebo ještě co se dá udělat, tak teďka pod tu podbradovou část vlastně můžete přihodit tolik sloupků, tak abyste vlastně v těch polodlouhých sloupků měli sudý počet, protože my střídáme přední zadní reliefní sloupek a pokud byste měli lichý, tak teď právě je ta možnost si to upravit tak, jak potřebujete. Já mám teďka 50 oček, to znamená, já potřebuji přidat jenom dva. Kdybych měla třeba 49, tak bych jich musela mít tady třeba 3, tak abych se dostala na ten sudý počet. Takže já mám teďka 50 oček kolem dokola, přidám si dvě očka, aby mi to potom vycházelo kvůli přednímu zadnímu reliefnímu sloupku. A teďka vlastně pokračujeme při tom obháčkování předních zadních. Já jsem končila předním, udělala jsem, pak to bude zadní, pak to bude přední, to znamená, já teďka bych měla vlastně háčkovat zadní reliefní sloupek, abych si potom nerozhodila ten vzorek, až vlastně pojedu v té další řadě. Tak jenom na to myslete, aby vám to klaplo. Zase jako moc tam nerozvážím, to je jako úplně 10 sloupků bych tam neviděla, protože by se vám to řasilo. Takže buď 2 nebo 3, maximálně možná 4, ale to je zase už potom, si myslím, že už by to bylo možná i moc. Takže tak. Takže každopádně háčkujeme přední zadní reliefní sloupky dokola kolem v počtu řad, který je v návodu, takže zkuste podle toho a vlastně můžete buď háčkovat dokola, ale já teda jsem začala ukončovat řadu pevným okem, ať se mi potom dobře začíná ta kytka, takže tam budu mít takový malý nenápadný šéf. U toho reliefního sloupku to není taková hrůza, ono to většinou není moc vidět.
No a tak háčkujte, háčkujte a my se potkáme u té další změny, už se blížíme ke zdárnému konci, protože už pak jenom uděláme ten kytičkový vzorek a v podstatě olem máme hotovou kapucku. Takže ať vám to klapne a potkáme se zase za chvilečku. Jakmile máme uháčkovaný potřebný počet řad, vyměním si háček za 12, místo 8 skočím rovnou do 12 a budeme zase háčkovat ten náš vzorek, který jsme si naučili vlastně předtím. Máme tady na této kapuci, akorát větším háčkem. Pro někoho to bude, může být takové jakoby nepříjemné, protože vždycky ten skok z těch háčků je takový přechodový. Budeme začínat, děláme si 2 řetízková oka jako náhradu, nahodíme a vlastně do stejného, ani ne do očka, běžte do mezer, protože ty očka byste neprorvali. Začneme tím naším polodlouhým sloupkem a budeme háčkovat tu kytičku. A tady mezi tím se nebude vynechávat jedno očko, ale 2, protože ono by to bylo moc naňahňané na sebe a vlnilo by se to. Takže já jsem vlastně začala háčkovat hned do toho prvního očka, tohle byla náhrada. Jedno druhé přeskočím, to znamená až tady do té mezery nebo pod to očko háčkujte, jak říkám, háček byste tam do toho očka stejně neprorvali. A vlastně máme začátek té naší kytičky, máme tam zase 5 oček na háčku, které háčkujeme dohromady a budeme háčkovat 2 řetízkové oka. A zase už jedeme ten náš klasický vzorek, to znamená nahodíme, tam, kde jsme skončili, tak tam vlastně vedeme háček, uděláme si 2 ty nedodělané dlouhé sloupky, nahodím, očko vynechám až do toho dalšího, vedu háček a zase si udělám jedno, druhé nedodělané, nebo jeden druhý nedodělaný dlouhý sloupek a když jich mám 5 na háčku, tak to všechno z háčku dohromady. A zase 1 řetízkové oko, 2 řetízkové oko. Nahodím, tam, kde jsem skončila, tam začínám. Takže 1, 2 nedodělaný dlouhý sloupek, nahodím. A zase 2 očka vynechám, to znamená 1, 2 a jdu až do toho 3. A pokračuju vlastně s tím, s tou kytkou, nebo co to je. Takže zkuste do konce řady, tady tímhle stylem, ukážu, jak to vypadá. Takže takovýmhle způsobem vlastně háčkujeme, tady je otvor pro ten obličej, otvor pro obličej a tady tohle je vlastně krk, tohle máme pod bradou a tady začínáme háčkovat ten vzoreček. My se potkáme na konci řady, jenom abychom si zopakovali, jak přejít do druhé a pak vlastně budete háčkovat zase sami, protože ten vzoreček znáte. Jakmile dojedeme na konec, máme poslední Včko, musíme se napojit vlastně jakoby pevným okem do té první kytičky. Musíme určitě udělat ale 2 řetízková oka, jako bychom chtěli to Včko normálně dodělat, tak aby tam nebyla taková mezera. Můžete klidně dělat jenom jedno očko, já jsem stejně potom měla velikánský šef, takže si myslím, že stačí jenom 1 řetízkové oko a přepichnete v podstatě do toho spojovacího očka úplně toho prvního Včka, které jsme si tam vytvořili. Budeme začínat zase náhradou, to znamená 2 řetízková oka nahodíme a teď už pojedeme tu naši klasiku vlastně od očka do očka, to znamená začínáme zase ten jakoby dvakrát názovaný, nebo ne dvakrát názovaný, ale ty 2 nedodělané dlouhé sloupky. S nahozením se přemostíme k tomu dalšímu spojovacímu očku. Zopakujeme to a s nahozením všech těch 5 nitek stáhneme, včetně té náhrady a uděláme zase 2 řetízková oka. Takže tímto stylem vlastně budete háčkovat podle návodu, já myslím, že tam bylo 5 řád a pak se potkáme, protože budeme dělat olem. Ono se vám to trošičku jakoby rozšíří volně, protože máme velký háček, což je cílem, aby jsme to měli takový jakoby neřasenější. No a pak se potkáme teda u té poslední řady, kde se dělá olem a máme hotovo. Jakmile dojedeme na konec řady, tak je potřeba udělat ještě jedno poslední Včko. To znamená, teď se to tváří, že už není kam, ale je. Musíte si to hlídat a hlavně si to počítat, protože aby se vám nestalo, jsem teďka taky párala, protože jsem si toho všimla už u 3. řady, že jsem omylem ubírala. Takže aby se vám nestalo to stejné, tak vždycky potřeba si po každé řadě přepočítat počet kytiček, tak aby vám to sedělo, ať se vám to nezužuje. To znamená, i tuhle tu poslední tam prostě potřebujete nacpat, to znamená do posledního a do prvního a teď se končí těmi 2 řetízkovými oky. Jdeme zase do toho prvního očka, kde jsme začali a teď už by to mělo zase být funkční, to znamená, aha, ne 2 řetízkovými, 1 řetízkovým jsem říkala. Tak,
Takže končíme do toho prvního očka a zase začínáme náhradou, takže dvě řetisková oka a zase zopakujeme ty Včka, Včko kytky nebo co to je. Takže jenom si počítejte po každé řadě, abyste měli pořád stejný počet, teď se vám to nezmenšuje. No a my se potkáme potom v té části toho olemu, kdy budeme dělat ty vějířky, no a pak už bude konec. Takže já jsem doháčkovala poslední řadu tady té kytičkové části na krku. Začnu náhradou za krátký sloupek, nahodím a vždycky tam, kde je ta kytička, do toho středu té kytičky budu háčkovat oblouček, který má 5 dlouhých sloupků. Pořád mám ten háček číslo 12, je to z toho důvodu, aby to bylo teďka opravdu takové spíš rozvolněné. Dělám klasické dlouhé sloupky, všechny do toho jednoho očička. Takže 5. Pod tady ten velký, do toho velkého oka, které tam je, tak tam jde krátký sloupek, nahodím a zase do toho spojovacího očka udělám vějířek nebo oblouček z 5 dlouhých sloupků. Takže já v podstatě můžu v této fázi skoro vyhodnotit, že se jedná o dokončený projekt, já si to budu tady dodělat. Já jenom připomínám, že jsme háčkovali z příze Jan Art Ocean. Je to příze, kde je 20% vlny a 80% akrylu. Přízi jsem zakoupila na www.mojegalanterka.cz, ale myslím si, že ji budou mít asi v oblíbených e-shopech. Je to velice příjemná měkoučká příze, velice se povedla. Háčkovali jsme si takovou jakoby kuklu, kapuci, nebo já nevím, jak to nazvat, z této barvy, tato barvička byla 114-114, to, kterou mám teďka tady před sebou, tak to vám asi dám do návodu, protože tady nemám před sebou ten štítek, ten jsem tady někde asi v návalu práce ztratila. Nás, co tady na té kukle čeká, ještě až doděláte ten obloučkový okraj, který teda vypadá takto, tak je potřeba zašít tady tuhletu část, zapravit nitky a samozřejmě zašít tu obličovou část, to znamená s stejnou přízí normálně zadním stehem to zašít a tady tím tunilkem, třeba tady tou dírkou mezi těmi reliefními sloupky si provlečete šňůrku. Já jsem provlíkala trojkovou šňůrku, tohle byly myslím od Prima Prize, mám takový pocit, takže pokud máte nějakou trojkovou šňůrku, tak stačí, ani to nemusí být jehlou, protože no jehlou budete zašívat, ale chtělo by to normálně sicherhajsku, aby vám to klaplo. To moje vypadá zatím takto, já nevím, jestli asi bude lepší, když se podíváte do fotogalerie, protože si myslím, že tam to víc vynikne. Tady ta dvanáctková část je nádherně nadýchaná, krásně měkoučká, takže si myslím, že ten háček 12 tady té přízi vůbec nevadí. No a já vám moc děkuju za pozornost, mějte se krásně a zase se u nějakého dalšího projektu, věřím, brzo potkáme. Mějte se a pa, pa.